Rok se s rokem sešel a karavana jede dál. Tentokrát do hor, do vysokých hor, do Pamíru. Poubes má výšky nad 3900 metrů nad mořem zakázané. Nebo ho snad nechce pustit manželka? Nicméně na tuto část cesty jeho zařídítky vystřídá náš dlouholetý parťák Martin Benjo Benedikt. No vychází až překvapivě dobře. Motorky trošku dáme do pucu. Rendovi to ani nevycuslo baterku, my teda jsme na tom hůř, ale snad se to jízdou dobije. Tak jsme zbalený, Roman má baterku a vyrážíme na cestu. Po zprovoznění strojů vyrážíme na jih okolo přehrady Norak, druhé nejvyšší sypané hráze na světě. Přes Kulistán a Hulibuk výjíždíme do provincie Horní Badachšán a přemýšlíme, jak si tato městečka své názvy zasloužila. Jsme nadržení na průsmyky a tak si zajedeme do 3258 metrů nad mořem, tam se zdravíme a fotíme s cyklisty. Takových bláznů ještě potkáme na cestě více a musíme konstatovat, že ve výškách nad 4000 metrů nad mořem už nevypadají vesele, spíše to pro ně boj o holý život. V údolí řeky Panč řešíme ucpané sání Rendovy motorky a rozpadlé boty Sadílka. Noc v Ruzhonu byla příjemná. Pozbíráme nějaké informace a ráno navštěvujeme místní pevnůstku. Tak Renda první defektík. Ale pod hradem, takže spojeno s prohlídkou. Vachanské údolí nabízí úchvatné výhledy, ale rozbité cesty se začínají dosti projevovat na kondici našich letitých strojů. Benjo, padá ti ta značka! Mám propálenou brašnu, vytejká mi zadní
myč, Renda píchnul, tak co nás ještě čeká? To utrh si toolbox. Jo, a upadl mi toolbox, takže jsem bez nářadí, super. Tak takhle vypadá žralok. Krásně si vyšlepuje ten kluk. Čekáme u benzínky na pumpaře. Stojany tu nejsou, ale prý něco dostanem. Jinak jsme v prdeli. Zdaríme za ucho. Stoupáme na náhorní plošinu k jezeru Bulunkul a místy máme kliku, že z hor neteče moc vody. To by byl problém. Chceme se vykoupat v místních termálech, ale je tam lidí jako v Maďarsku. Zařadíme raději zpátečku a jedeme hledat ubytování. Ve vsi, kde v zimě dosahují teploty i minus 60 stupňů, seženeme ubytování u místní paní učitelky. Benjo, ty jsi to Boubesovi rozbil úplně. Tak jsme se ubytovali v parádním místě u domácích a dostali jsme tuhle perfektní pečenou rybu se všem všady, co k tomu patří. Se chutí zlobili si jako blízký. Ráno se chystá veliká sláva. Přijedou místní pohlaváři na inspekci, tak musí být všechno perfektní. Na místě, kde se zastavil čas, nám to přijde přinejmenším úsměvné.
navštívíme hrobku čínského kupce a noříme se dále do hor. Poté, co jsme se občerstvili a pokoupili nějaké vybavení v Murghobu, se škrábeme do výšky 4655 metrů nad mořem průsmykem Hušang. Počasí nám je stále nakloněné a to nás těší. Co ti je, Benjo, na takovém krásném místě? Já jsem si normálně rozpojil elektriku, abych se tady mohl chvíli kochat. Ale tak blbě, teď musím rozebrat kus motorky. Já tam zapáhnu na pek. Tady se opravuje pod dozorem prezidenta. Cestou na hranice Kyrgyzstánu se nám kromě střevních potíží vkrádá do hlav, jak asi dopadne náš o 10 měsíců překročený limit pro výjezd motorek a hlavně kolik nám to odčerpá z našeho rozpočtu. Drobná závara na cestě, prasklý spojkový lanko. To nás nezastaví. Co nám k tomu povíš, Benjo? Vypadá to skoro jako, že není den, mi neproběhnul servisní zákrok. Tak jsme přejeli z Tadžikistánu do Kyrgyzstánu. Rok jsme se strachovali, jaký bude mít problém kvůli celní deklaraci na motorky. Nakonec problém nebyl žádný, jediný problém byl, že Poubes ten papír ztratil, tak za to jsme dali $10. Ale jinak pecka prostě úplně, podívejte se okolo, to je absolutní nádhera. Tak jsme v Oši a děláme trošku větší servis, protože motorky po těch 12 tisících toho mají celkem dost, takže tu zůstaneme 2 noci a dáme sebe a stroje dokupy. To strašný, co, Martine? No, dá se to vydržet jen jako docela těžce. Jída hlad. Já budu taky strádat.
Další závada, co řeším, je ztráta matky a podložky na primárním kolečku, takže takhle no, uvidíme. Z kyrgyzského města Oš máme ještě jednu neveselou story. Těsně před hotelem otevřela paní dveře auta přímo do Rendovy cesty. Lehký pád mohl být fatální, ale naštěstí to dopadlo dobře. Jen u auta se dveře už asi nikdy nezavřou. Tahle zastávka je dost zásadní. Sadílko vypadá řetěz do rozety a je zničený. No a Benjo sem sotva doskáče. Tady dnes skončíme. Benjo v noci mění vstřik a ráno na laně táhne nepojízdného sadílka do vsi. Tam za pomoci místních závadu vyřešíme. Opět zíráme, co v nuzných podmínkách zdejší lidé dokáží. Nocujeme v jurtě u jezera Songkul. Topí se tu jačím trusem, horká voda ve sprchách nás nadchla a spíme jako zabití. Cestu do Narinu si zpestříme návštěvou muzea a hliněné pevnosti Korgon z 8. století.
V jurtách se nám spí dobře a tak tu nocujeme stejně jako karavany po staletí před námi. Romanovi upad vejfuk. Ale našli jsme argon, takže to spravíme a jdeme dál. Město Karakol sice pár památek má, ale nám jde hlavně o permit do opuštěného hornického města Engilček. Bohužel ani zde neuspějeme. Kdo se bojí, nesmí do lesa. Proto zkoušíme štěstí i bez permitu a stojí to za to. Neúplatní vojáci nás sice otáčí, ale cesta je famózní. V hlavě si představujeme, jak se tu ploužily stovky gruzavíků napěchovaných cínem, který se zde těžil. Musel to být tvrdý život. Tak? No, já se mám kolu. Myslím, že tam nejsou žádný rybáři. Tak jsme dosáhli nejzazšího bodu našeho pamírského putování až k Tanšanu. Tady jsme u jezera Izikul a budeme se vracet zpátky do Dušanbe a pak Afghánistán. Odbočujeme k průsmyku Tosor a to je jezdecká nirvána. Přesně jak to máme rádi. Užíváme si volnost, samotu a terén, tak akorát pro naše naložené staříky.
Údolí Jil-Sul je úžasné a místy připraví poutníkovi i nějakou nástrahu, například utržený stojan. Šurpa. Marsebela sonra kamo. Amerika gittim buraya. Co bych tomu tak řekl? Zastavili jsme tady na takovém krásném místě na ulici, koukli jsme se na pekeře k pečou chleba a oni nám jeden dali na degustaci. Máme ho tady ochutnat a ještě horkej sotva podržím v ruce. Musel to být pěkný hotel. Ze Sovětského svazu a teď už dosluhuje. Как ты хорошо учишься, ты получишь математика, ты получишь что? Večírek ve městě Isfara někteří místní odskákali pěknou opicí. My jsme zpět v Tadžikistánu a stále střídavě přemáháme střevní potíže za pomoci místních pilulí a tun toaletního papíru. Čekají nás Fanské hory, naše oblíbené. Po šíleným přesunu po hlavních silnicích jsme dorazili ještě do Fanských hor na závěr. Jsme v kempu Alaudin Vertical pod jezerem Alaudin a zítra tady strávíme celý den. Jdeme tady do noci, pak pojedeme do Dušanbe. Tak v noci už mrzne, no, ale až vyleze slunko támhle za horou a osvítí to tady jako támhle nahoře, tak to bude krása. Na tvrdým se spí blbě? No, ne úplně nejhůř, ale přece jenom nafouklá karimatka je lepší. Jsme včera dojeli docela takovým těžkým offroadem tady do kempu pod jezerem Alaudin. Kemp je nějaký horolezecký Alaudin Vertical. Tam tapulky mrtvých horolezců. A dneska jsme si dali rest, šlápli jsme k jezeru, obešli jsme jezero. Tady
si dáváme pivo, úplně nejlepší nápoj na moře. Pecka. Každá sranda jednou končí a tak v deštivém a chladném ránu prcháme do údolí. S našimi ojetými pneumatikami to máme jen tak. Brando, pověz mi něco k tomu. Tak směr Afghánistán. Proběhla výměna pilotů, nabalili jsme, dodělali jsme servis a máme to 180 na afgánské hranice. Tak jsme plný očekávání. A jsme připraveni. Na rozdíl ode mě. Tak se mnou nebudou bavit. Jak jste si všimli, Benja byl vystřídán Poubesem, který s námi jede do Afghánistánu. Jsme na cestě do Afghánistánu, první kilo za náma po dálnici. Dobrý oběd a za chvilku to vypukne. A tak jsme se ocitli v Afghánistánu. Sice bez motorek, ale jsme tady. To bylo dost klidně. První kontakt s Afghánistánem nám přináší zklamání. Motorky kvůli úřednímu šimlu zůstávají na hranicích a nám je přidělen průvodce Mustafa. Ovšem večeře a procházka nočním kadzúnem je výživná. Na cestě, bohužel jedeme teda bez motorek, ale vzhledem k situaci na silnicích to ve finále asi je dobrý. Nemůžeme tady cestovat bez průvodce, musíme mít sebou. Mustafa sice navrhl, že by s námi jel na motorce, ale to je nereálný, takže nakonec pojedeme autem a užijeme si atmosféru. Náš plán je navštívit Kábul, Bamiyan, Mazar-e Sharif, jezero Bande Kaibulat a Balch. Po krkolné cestě z Kunduzu až do Kábulu o půlnoci jsme přijeli bratrovi, tady pana průvodce, budeme zpátky v domácnosti, to je to zajímavé. Is this a new dark age? Are these the blackest days? He is a hotelier. Okay. He have a pension.
He cook every morning with his wife breakfast for guests. So also not problem. There is not so big traffic like here. Yes, yes, yes. And I think good road. Yes, good road. How to regret. Do you have nothing to say while they ignore the modern slave? All fell to regret. Jsme se vydrápali do sedla přes 3000 metrů. Konečně je to tady docela pěkný. Dobrá silnice, dá se jet a do Bamiánu to máme asi 45 km. Tam dneska bude. Conspiracies sold me on for Bentleys. All world religions united to keep the women obliged. Kluci, jak se cítíte po 3 dnech v autě? To parádní, konečně kus pěkný cesty, vystoupili jsme do průsmyku Ačigak, třeba 5000 metrů nad mořem, jsme si to tady udělali veselější a je to parádní. To se neměl říkat před Martinem, protože to je zase kolabu. Má psychicky. Já jsem si teď dal trochu hašiše, jak mi fajn. Jsme si dali trošku hašiši, uvidíme, co bude fungovat. Já jsem spokojený. A začíná to působit. I'm Mustafa and my friend Mr. Remy and with Mr. Martin. So we are near to the Bamiyan province, and at here we make some videos, click some pictures, and also some smoking. so now we are going down from the Ajikak, and we will see ahead. Tak to byl náš průvodce Mustafa. Mustafa vám vylíčil, jak se věci mají a teď hurá na pevnost. Je to tedy pro naše stuhlé nohy výšlap, ale zřejmě se na tato místa už nikdy nepodíváme. My jsme se vydrápali na pevnost, řeknu, Šar Zohak. Je na začátku údolí Bamiyan, strážila tady vstup vlastně toho údolí a obrovský skalní město. Nádherný. Look at the oldest engineer. They used their mind. Tak jsme se vydrápali na pevnost, kterou jste měli před chvílí možnost zhlídnout. Myslím, že by nám Renda k tomu mohl něco říct. Je tady nějaký nápis, co se tady asi stalo, nebo k čemu sloužila. Takže opevněné město Šar Zohak, známé jako Červené město, chrání Bamiyanské údolí na východním vchodu, vedla tudy hedvábná stezka do Indie, do Iránu, do Hindukúše. Začátek tady píšou nějaký východní turkický kmeny známí jako Bílí Hunové v 5. a 9. století po Kristu, potom brzký islám 10. a 13. století a používali to ještě za Timurovy éry 15. a 16. století.
Hodně se tu pěstují brambory a občas jsou tady pozůstatky z války. Většinou ruský tanky. V nějakém centru vládně, koupili jsme si vstupenky do Bamijánu na ty budhy a tady máme zrovna nějaký malíře výstavu a jak do nás všude tlučou, jak je tady úplně extrémní islám, všechno, který samozřejmě zakazuje zobrazování postav a zvířat, všeho. A tady najednou malíři malují úplně v klidu postavy. My se tady vůbec nikde nesetkáváme s nějakým extrémním islámem. Je to jako v každé jiné islámské zemi. Kluci poslouchají muziku, všechno je úplně normální, takže je třeba všechno vidět na vlastní oči. Tak teď stojíme tadyhle před další pevností v centru Bamijánského údolí, jmenuje se Golgola. My teda už nahoru nepůjdeme, protože pojedeme na ty budhy a pojedeme do Národního parku k takovému krásnému jezeru. Ale nejdříve nám kluci musí opravit taxík. Zde stávaly dvě obří sochy stojících budhů ze 6. století, vytesané do skalního masivu. V roce 2001 byly bohužel Talibánci zničeny. Tak po Budhovi zůstaly akorát tady bodky. Teď přicházíme k dalšímu místu, kde byl Pakistánci odstřelen další Buddha, který jim nepasoval do jejich náboženství. A tady všude se bydlelo mniši a další buddhisti. Náklaďáky snad musí vyrábět na míru místním tunelům, jinak to snad není možné. O nehody a karamboly zde není nouze a nám se honí hlavou, jak bychom obstáli s místní dopravou na našich motorkách. Umíme si to představit celkem živě. Dobře by to dopadlo, protože Bůh nás má pořád rád. Jezero Kajbulat je oázou ve vyprahlé krajině a domorodci ho hojně navštěvují. Je součástí národního parku Bande Amir. Náš řidič Imram nás na tento zážitek dokonale připravuje. No, všude mají něco.
tak jsme na místě Tachte Rostom. Je to, moc informací o tom není, je to buddhistická stoupa vytesaná do skály ve stylu Lalibely jako v Etiopii. Zajímavý místo. The main, the small city, shops, and this for this office. I believe Japaner, I think they living normally outside, and this place is, for me, is a gallery with Buddhas. Every window is a Yes, and also statue. for offering I saw similar place in China. It was, so there was statue. So also Japanese people also say like Yeah, that. yeah, yeah. The place for offering prayer Yeah. and in front of I think so. yes. Zase jsme se ocitli v tom kutloku. Jsme na cestě do Mazaru. Noc byla pekelná, ty vole, tady v té díře. Ty vole, já jsem spal. Já jsem spal jako špalek, ty vole. V Mazar-e Šarifu se necháme zušlechtit, jelikož s tím nerespektem k holobrátkům to tu není tak horké. Oblíbená činnost Afgánců, sedět v kolečku. Is this a new dark age? Are these the blackest days? Oh, fell to regret. Welcome to Afghanistan. Today we came to the Mazar-e Sharif with my best friends, Mr. Remy and Roman and Martin, and we visited from the Blue Mosque, and this is the very ancient mosque in Afghanistan. Also, we don't need war, we just need peace, and we don't need food and money, just peace, because we can enjoy. And also, tourists from the other world, they can come to Afghanistan and enjoy here. Welcome to Afghanistan again. Při návštěvě Modré mešity, největší v zemi, nám Mustafa předává poselství místního lidu. Afghánistán nepotřebuje nic jiného, než konečně mír. No a pak nás bere na ručně vyráběnou zmrzlinu. Zvědavost a chuť převažuje nad obavou z hnačky. To se nám všichni jak Oh, fell to regret.
jsou pozůstatky největší pevnosti. Bylo to největší město na Hebnábí stezce. A byl tady i Čingis Khan Trade. Bylo to obrovský, ještě jsou hrady od celého toho města. Možná to tady často udělali skládku. Takže Balch. All the ways we scream through nights and sleep the days. They cage us like tigers to use for their desires. Sell us and treat us like a drug that can be used again and again and again and again and again. Jsme v Balchu, bylo to největší město na hedvábí stezce, dokonce tady žil Čingis Khan. Bohužel tady zbyly jenom ruiny těch hliněných staveb, ale je to nejstarší mešita v Afghánistánu. Zelená mešita. How much do you want? Maximum 500 number. Yeah. Takhle vypadá klasická snídaně. Vlastně jako jediná. Zelený čaj, vajíčka s rajčetem. Odjezd z Afghánistánu probíhá bez sebemenších problémů, ale do Dušanbe se nám ještě nechce. Spaní u řeky v přírodě nám už dlouho chybělo. Tak, 6 měsíců co zaplácíme. Okay. 540 předáváme na půl roku. Motorky jsou uskladněné a poslední čas, který zbývá, věnujeme courání po městě. Nakupujeme suvenýry. Nejlépe se jeví vodka, ta je zde skvělá a levná, a také sypaný čaj i místní cukrovinky. Jsme si vyrazili do Afghánistánu s vidinou, že navštívíme fundamentalistický, extrémní islamistický emirát. Dokonce jsem si na to nechal narůst 2měsíční fousy. Romana jsem přinutil, aby si koupil dlouhý kaťata. No a tady máme pocit, že jsme v jakýkoliv muslimský zemi, prostě zobrazování postav běžně, muzika hraje na checkpointech Talibánu, všichni jsou přátelský, samozřejmě ženský jsou zahalený, mají práva, jaký mají, ale to je ve všech islámských zemích stejných. Rozhodně tady nemáme pocit, že bychom byli v nějakém islámském státě šíleným nebo něco. Připadá mi to, jak kdybychom jezdili po Indii, po Pakistánu, úplně na pohodu. Tak Romane, ale to na tebe zapůsobilo tady na té zemi. Ale kluci, kdyby to nebyla takováhle jako exotika, tak sem nemá cenu jezdit. Je tady celkem hovno, je tady bordel a byrokracie šílená. No, takže až to tady otevřou, bude to free, tak jo, ale takhle to nemá cenu, dle mého soudu. Tak to já bych nesouhlasil, to já si myslím, že jsme viděli pěkné věci, jako, že to bylo pěkné. Jo, to s tím jako úplně nesouvisí. Roman řekl svůj názor prostě na to, když sem jdeš jako sám cestovat, co tě čeká špatnýho. Ty si řekl to, co dobrýho. Takže myslím si, že na tom se dá stavět a kdo bude chtít, ať si to tady naštíví. Kdo ne, tak ať prostě se na to vykašle. Jinak teď zase... na mamáj, jo. No. Určitě to stojí za vidění, ale je třeba člověk počítat s těma omezeníma, jaký jsou. Samozřejmě byrokracie je velká, musí se všude registrovat, hlásit. Ale zase na druhou stranu s čím jsme do toho šli, jaký to bude problém, tak není, jako, je to v pohodě. Ne, za mě, teda jsem překvapený, lidi přátelský, ty obavy z našich médií, z našich prostředků, které jsme se dostali před cestou, se rozplynuly během prvního dne. Cítím se tu bezpečně, blahořečím si za to, že jsme si najali guida a jeli jsme autem, protože bychom viděli zhruba polovičku věcí,
protože ten čas bychom strávili právě tím, co říkal Roman, vyřizováním různých papírů, povolení. Takže myslím, že jsme udělali dobře, že jsme ty motorky nakonec nechali na hranicích a Afghán jsme poznali z téhletý stránky. Amen. Shalom. Tak zase v dubnu 2026.